V rámci neustálého zlepšování bezpečnosti práce a havarijní připravenosti zorganizovala sekce bezpečnosti ve spolupráci s halou převodovkárny evakuační cvičení. Prioritou pro výběr této haly byl její provoz tepelného zpracování, který sám o sobě představuje zvýšené požární nebezpečí. Druhým důvodem byla změna místa shromaždiště, které se nyní nachází mezi halou převodovkárny a Hyundai Logo Parkem. Samotný požární poplach byl zahájen aktivací požárního hlásiče, který automaticky přenesl upozornění na veřejnou ohlašovnu. Cvičení tedy probíhalo za přímé účasti jednotky hasičského záchranného sboru ze sousední požární stanice v Nošovicích. Cílem akce bylo prověřit připravenost naší společnosti na mimořádné situace, zejména pak chování zaměstnanců a osob přítomných prostoru převodovkárny. Akce byla úspěšná, proběhla bez výrazných komplikací a potvrdila předem předpokládané scénáře pro vývoj mimořádných událostí. Tímto bychom rádi poděkovali zúčastněným zaměstnancům a všem, kteří se podíleli na přípravě a celé akci. Také v budoucnu bude sekce bezpečnosti plně podporovat tyto formy cvičení za účelem přípravy na mimořádné situace. Belgičan Thierry Neville vyhrál polskou rally a po třetím triumfu v sezóně se na 11 bodů přiblížil k lídrovi Sebastianu Ogierovi. Jezdec týmu Hyundai zvládl lépe dlouhotěsnou bitvu s Estoncem Tanakem a završil tak polskou rally úžasným výsledkem. Druhý byl Nevillův týmový kolega Hayden Padden z Nového Zélandu, který nejlepší výsledek v sezóně vybojoval se ztrátou minuty a půl. Úspěch automobilky Hyundai ještě podtrhl čtvrtý Dani Sordo ze Španělska. Neville pátým triumfem v kariéře navázal na letošní vítězství ve Francii a Argentině a úspěšně se umístil na stupních vítězů. I letos vyhlašujeme letní fotografickou soutěž, které se mohou zúčastnit všichni kmenoví i agenturní zaměstnanci naší společnosti. Každý smí do soutěže odevzat maximálně 3 fotografie z dovolené. Své snímky zasílejte na níže uvedenou e-mailovou adresu od 17. července do 11. srpna. I letos vyhlásíme 3 výherce. Zvláštní kategorii budou tvořit fotky aut z naší produkce, zachycené na neobvyklých a exotických místech. Těšíme se na vaše snímky.